9. ledna se uskutečnila slavnostní vernisáž druhého vydání výstavy 7+1 ústeckých fotografů. V přilehlých prostorech polyfunkčního domu vedle divadla v kavárně Báchorka se v 17 hodin sešli milovníci umění, přátelé a obdivovatelé vystavujících fotografů. Patronem této výstavy se stal úspěšný fotograf Petr Berounský. Impuls pro něco podobného vnímám už asi rok. A je to díky tomu, že na naší stránce Ústí nad Labem velmi často denně, na denní bázi sdílíme povedený více či méně fotografie jak profesionálů, tak amatérů. Snažíme se sdílet fotky Ústí nad Labem a okolí a od našich fanoušků jsme získávali velmi často impulzy pro to, aby jsme buď vydali knihu, anebo uspořádali výstavu. V létě už ten tlak byl tak velký, že jsme se někdy koncem srpna nebo začátkem září dohodli s pár fotografama, že něco podobného vymyslíme. Od nápadu k realizaci první vernisáže, prvního ročníku výstavy uplynul asi měsíc a 17. října minulý rok se pořádala první vernisáž. Při prvém vydání této výstavy se díky aukci konané 7. ledna vybralo přes 40 tisíc korun a výtěžek putoval handicapovaným žákům Trmické základní školy. Toto druhé vydání výstavy bude taktéž zakončeno aukcí a tentokrát finance z prodeje poputují na konto organizace Arkádie, která se již od roku 1990 zabývá péčí o postižené. Mně se líbí tyhle blesky, protože miluji meteorologii a bouřky vůbec, jako samostatný obor meteorologie, no. Nejvíce mi líbí fotka Honzy Berounského a je to fotka z Habráku. Tak já bych si vybral fotografii od Jana Berounského a bude to fotografie Habrovického rybníku, to se mi fakt líbí, já bydlím poblíž. A líbí se mi fotografie pana Jana Berounského s těmi blesky, protože se mi přiznal, že to opravdu reálný. A pak ta fotografie tady z toho Habrovského nebo Habrovického rybníka, že má krásný popředí udělaný, jo? Barevně vyvedený, nádherný. Já jsem profesionální fotograf, takže můžu hodnotit, že jo. Zoologická zahrada v Ústí nad Labem vás srdečně zve na oslavu Mezinárodního dne tuleňů, lachtanů a velryb, která se koná tuto sobotu 11. ledna. První dva zmíněné druhy v zoo chovají a celodenní program na ně bude zaměřen. Od 9 do 16 hodin odpoledne bude v zooškole Hendricha Lumpeho připravena řada aktivit. Promítání a výstava fotografií, kvíz pro nejmenší i větší děti, tematicky zaměřená výtvarná dílna a povídání s chovateli, to vždy ve 12 a ve 14 hodin odpoledne. Chovatelé taky v pravidelných časech v 11:30 a v 15:45 předvedou cvičení Lachtana Morise. Veřejné krmení tuleňů Juniora, Mary a Zoli můžete zhlédnout ve 11:15 a ve 16:45 odpoledne. Pro děti bude v zooškole připraven také čaj pro zahřátí zdarma. V rámci 38. kola první hokejové ligy se v Ústí nad Labem odehrál souboj domácích Lvů a hostů Střebíče. Vstup do utkání měli lepší právě hosté. Ústecký brankář Dlouhý si připsal několik dobrých zákroků. I Slovan se dostal ke slovu. Martin Beránek trefil dvakrát v tyčku. Jako první se prosadila Třebíč. Vlastimil Bilčík dostal zpoza branky přesnou přihrávku a překonal Jana Dlouhého. 11 sekund před první sirénou se do brejku dostal Jakub Čuřík a nemýlil se. Za stavu 0-2 skončila první třetina. Do druhé 20-minutovky vstoupila horácká Slávie aktivně. Ve 25. minutě vyhrál v hazování v útočném pásmu Tomáš Kaut a vystřelil na domácí branku. Kotouči gólman Ústí nešťastně srazil za brankovou čáru a v poslední části hry si Třebíč svůj náskok pohodlně hlídala. Slovan se do útočného pásma dostával velmi těžko. Trápící se Lvy branku střelit nedokázali a tak prohráli s Třebíčí 0-3. Dneska kluci dokázali, že hokej hrát umě a jsem strašně rád, že jsme to učili. Úvod zápasu se nám povedl, my jsme 8-9 minut hráli dobře. A pak přišel tlak Ústí, byla tam 5-minutovka, kdy dali dvě tyčky, měli loženku do prázdné brány a v tu chvíli my jsme z toho odjeli, dali jsme na 1-0 a těsně před přestávkou na 2-0
Samozřejmě úmysl nebyl to, aby jsme soupeři nabídli takovýhle šance, ale my jsme ve spoustě zápasů štěstí neměli a dneska v té první 20 minutce jsme ho měli a otočilo se to k nám čelem a pak už jsme dělali všechno pro to, aby jsme to štěstí nestratili. A myslím, že kluci to tím, jak hráli dobře do obrany a nepustili jsme prakticky už k ničemu, tak to dokázali. Drželi se pokynu, plnili si své úkoly a byli trpěliví a přineslo nám to 3 body, takže za to jsem rád. První zápas roku 2014, první zápas odvetné části extraligy, první a hned doma. Naši volejbalisté hráli s týmem Brna. Ústečtí chtěli v domácí odvetě po čtvrt roce navázat na předchozí povedený výkon. Do které týmy mělo hrát vše, domácí prostředí, čtvrteční termín domácího klání i dlouhá cesta Brna za všedního dne. Nakonec ale vše do karet Ústeckým nehrálo. Již před zápasem zdravotně nalomený Hikš utkání kvůli bolestem levého kolene nedohrál. Ústečtí prohráli a pustili Brno domů se všemi body. Ústí nad Labem vyrukovalo se sestavou Pekárek, Bartůněk, Mach, Hikš, Kraus, Vodvárka, Bartůněk a Libero Kotek. Soupeř z jihomoravské metropole nastoupil ve složení. Ruška, Katona, Kubalec, Mlčuch, Muroň, Smrčina a Libero Bence. Do utkání se sporadicky dostal na straně Ústeckých na pár servisů Kauera. Plnohodnotně své protějšky na place nahradili Kořínek a Kinderman. Na straně Brna se do hry překvapivě podívalo mnoho mladíků. Pražák, Plešinger, Zmrhal, trenér Gerža měl v zápase odvahu do hry a za vyrovnaného stavu poslal dvoustřídáním Univerzála a nahrávače 2 mladíky a vyplatilo se. Další domácí zápas proběhne 18. ledna v 17 hodin ve sportcentru Sluneta se soupeři z hlavního města, konkrétně s celkem ČZU Praha. Tým Ústeckých volejbalistů vás srdečně zve na tribuny. Registr jízdních kol, který městská policie Ústí nad Labem provozuje od roku 1993, čeká modernizace. Rozhodl o tom primátor Vít Mandík. Evidenci je dosud zaregistrováno na 1758 bicyklů, ale registr již není pro práci městské policie vyhovující. Připravuje se zefektivnění a modernizace programu. Starý program neumožňoval zpracovat fotografie jízdních kol. V novém programu budou aktualizována data o jízdních kolech a jejich majitelích, včetně případných telefonních čísel. Vedení města počítá s uvedením tohoto programu do praxe počátkem měsíce dubna, kdy městská policie ve svých obvodech vyrozumí již zaregistrované majitele a vyzve je k aktualizaci registrace svého jízdního kola. Tímto krokem bude usnadněna práce městských strážníků při namátkových kontrolách cyklistů. Strážník bude mít možnost zkontrolovat jak číslo rámu, tak porovnat vzhled kola s fotografií z evidence. Zároveň budou majitelům vystaveny nové průkazy o registraci jízdního kola. Celá akce usnadní pátrání po odcizených jízdních kolech jak městské policii, tak i policii České republiky. V rámci kampaně o bezpečném provozu na silnici budou strážníci ze skupiny prevence kriminality a dopravní výchovy nabízet i žákům základních škol, kteří se zúčastňují celoroční výuky, možnost svá kola zařadit do databáze jízdních kol vedené městskou policií. Statutární město Ústí nad Labem, kulturní komise a komise mládeže a sportu Rady města upozorňuje na možnost požádat o dotaci z rozpočtu města pro rok 2014. Uzávěrka žádostí na podporu celoročního sportování dětí a mládeže do 18 let je 31. března. Formuláře žádostí je možné získat přímo na magistrátu města Ústí nad Labem nebo na internetových stránkách www.ustí-nad-labem.cz. Magistrát zároveň upozorňuje na nové zásady upravující poskytování účelových dotací z rozpočtu města v oblasti kultury a sportu. Tyto změny jsou taktéž k dispozici na zmíněných kontaktních místech.
Přímo nad centrem severočeské metropole Ústí nad Labem se tyčí dominanta města – Větruše. Není tomu dávno, kdy pitoreskní výletní zámeček připomínal ze všeho nejvíce kulisu z hollywoodského hororu, která zcela schátrá. Proti tomu se ale naštěstí postavilo město a od roku 2005 tak zrekonstruovaná Větruše opět láká k výletu místní i turisty. První zmínky o Větruši nalezneme už v Hájkově kronice. Legenda říká, že šlechtic Labohoř nechal roku 826 vystavět k ochraně proti nepřátelům hrad, který pojmenoval na počest své ženy Vitruš. Hrad později vyhořel do základů. Už v 19. století zde ale stávala výletní restaurace a místo se stalo oblíbeným dostaveníčkem Ústečanů. A právě k tomuto účelu opět slouží. Součástí hotelu s restaurací je i 30 metrů vysoká vyhlídková věž, která nabízí krásný pohled na Labské údolí i Ústí nad Labem. Na sportovně založené zde čekají tenisové kurty a víceúčelové hřiště na míčové sporty. Myslelo se pochopitelně i na děti, které mají k dispozici hřiště a také hned dvě bludiště. Zrcadlové vás zmate a pobaví 26 pokřivenými i klasickými zrcadly. Přírodní bludiště v sousedství zase tvoří labyrint zelených tůjí. Na Větruši navíc nemusíte po svých, dá se sem vyjet autem s možností parkování zdarma. A hlavně můžete na vrchol vyjet lanovkou. Zprovozněná byla v roce 2010 a z 336 metry se jedná o nejdelší lanovku bez samostatných opěr v Česku. Z areálu je možné pokračovat značenými turistickými stezkami třeba na nebeské schůdky k Vaňovským vodopádům nebo na nedaleký soudní vrch s obnovenou připomínkou někdejšího popraviště. Popraviště z 15. a 16. století se moc nepoužívalo. Město nemělo ani vlastního kata. Půjčovali si ho z nedalekých Litoměřic. Okna a dveře z plastu i hliníku, parapety, stínící technika, žaluzie, sítě proti hmyzu. Vynikající výrobky za ceny, které vás mile překvapí. To je Axer Roudnice nad Labem. www.axer.cz. Podřibská realitní Roudnice nad Labem, to je specialista na region Podřibska. Naši makléři jsou tady doma. Jsme realitkou, která opravdu prodává. Statut akciové společnosti je zárukou naší důvěryhodnosti. Aktuální nemovitosti hledejte na www.podřibskarealitní.cz. Patříte k milovníkům lyžování? Za zimními radovánkami, sportem a relaxací nemusíte zrovna do Krkonoš na Šumavu nebo do Jeseníků. V Ústeckém kraji na vás čeká 14 špičkových ski areálů vhodných pro zkušené lyžaře i rodinnou pohodu. Klínovec, Bouřňák, Klíny, Mezihoří, Telnice, Český Jiřetín, Jedlová a mnoho dalších nabízejí lyžařskou zábavu na nejvyšší úrovni s nespočtem možností kvalitních služeb i ubytování. A pro běžkaře třeba Krušnohorská Bílá stopa se zhruba 350 km běžkařských drah. Krásou hledejte doma. Lyžování v Ústeckém kraji.